Čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeepers a já teď tam u dalšího videa o Farming Simulatoru 22. Dneska se podíváme na to, co všechno ve Farming Simulatoru 22 najdeme za výrobny. Kompletně se na ně podíváme, protože už tady máme zveřejněný úplně všechny i celkovou tu mapu té produkce, takže na to se všechno podíváme, takže jdeme na to. My jsme si už v různých videích ukazovali jednotlivý ty různý výrobny a trošku jsme i spekulovali nad nějakýma, plus občas jsme si nějaký ukazovali, co třeba jaký tam budou a tak dále, ale neukazovali jsme si pohromadě pořádně všechny a teď už tady máme opravdu celý seznam a celou prostě produkci krásně rozepsanou, rozkreslenou, co tady všechno budeme mít. Protože těch výroben tady máme opravdu hodně, těch jednotlivých výroben by tady mělo být celkově 13, což je docela hodně, musím říct, a když je vůbec oznamovali ty výrobny, tak bych očekával, že tam budou třeba 4, 5, ale jich opravdu hodně, takže se na to všechno podíváme. Vezmeme to tak nějak od kraje. První, co tady teda máme, tak je samozřejmě, že ze dřeva, když vytěžíme stromy, tak z toho můžeme vyrábět buď to desky, anebo nábytek. A samozřejmě z těch desek potom můžeme vyrábět taky nábytek. Záleží asi, jaký typ nábytku tam budeme vyrábět, s tím, že potom ještě zároveň při té produkci toho nábytku, tak tam budeme mít ještě z toho dřevní štěpku, kterou potom dál můžeme třeba prodávat nebo cokoliv. Takže asi pravděpodobně nejspíš prodávat, protože myslím si, že zatím tady není žádná další možnost využití. Možná, že tak maximálně bioplinka, ale to si nejsem jistý. Každopádně to se pak uvidí. Další, co tady máme, tak je výroba ohledně celkově buď to cukru, anebo právě ty bioplinky, protože my tady máme buď to cukrovou řepu, anebo cukrovou třtinu. Z toho samozřejmě můžeme vyrábět cukr, ale můžeme zároveň taky to celkově z těch plátků z cukrový řepy, tak můžeme vyrábět tady, nebo respektive to používat do bioplinky a tam to samozřejmě můžeme používat ten digestát, pak tam máme taky samozřejmě výrobu toho biogáz a taky samozřejmě elektřiny, takže to se všechno tam může potom na tohle to taky použít. No a když budeme vyrábět ten cukr, tak z cukru potom můžeme vyrábět spoustu dalších věcí. Z cukru můžeme totiž vyrábět samozřejmě, máme tady například čokoládu, kterou můžeme vyrábět, a nebo a tu teda samozřejmě ještě potřebujeme i mléko. A tady teda je to tak jako zádně překombinovaně ukázaný, tak teď si nejsem sám úplně jistý. Ale pravděpodobně tady teda samozřejmě potom máme, že to můžeme používat ještě dál na pečení dortů. A nebo potom samozřejmě, co se týká tý bakery, jo, my tady máme asi různý ty jednotlivý výrobny a tam je prostě jednotlivý produkt, který potřebuje více věcí, takže my tady máme dairy, což je teda jakože mléčné výrobky tadyhle a tam právě můžeme vyrábět z mléka sýr, ale zároveň můžeme taky tam vyrábět čokoládu z toho cukru a tedy potřeba samozřejmě jenom na tu čokoládu, jo, takhle to asi bude. Pak je tady pekárna, kde můžeme samozřejmě péct chléb, na který zase potřebujeme tadyhle mouku, kterou samozřejmě můžeme získávat tadyhle z těch jednotlivých obilných plodin a tam pak můžeme mít teda mouku, z toho můžeme péct chleba, ale zároveň tam právě můžeme vyrábět i dort, což dort je jedna z asi nejrozsáhlejších jako věcí, nebo jako co se týká té výroby, tak je tam asi nejvíc věcí k tomu, protože na ten dort potřebujete samozřejmě mléko, potřebujete na to taky vejce, potřebujete na to samozřejmě ten cukr, pak na to potřebujete právě tu mouku a zároveň na to potřebujete taky jahody, který můžete právě mít v rámci skleníku a ve skleníku, tak tam samozřejmě musíte doplňovat vodu. Takže prostě máte vodu, pak tu dáte do skleníku, tam vám vyrostou krásně ty jednotlivé plodiny, to použijete potom ty jahody třeba právě do té pekárny. Koukám, že rajčata a salát, tak tam zatím nemají žádný využití, takže to bude asi čistě jenom na prodej, že prostě to jenom prodáte, protože ono jako je fakt, že co by se tam vymyslelo za takovouhle vyloženě jako výrobu, aby to jako fakt dávalo maximální smysl, aby to bylo na takový tý základní jako bázi. Jako dort třeba je jasný, ale jakože jo, mohla by tam být třeba pizza a na to dávat rajčata a to by bylo zase jako, tam by se jako dal dávat teoreticky sýr a nějaký další věci, jako asi by to šlo vymyslet, ale nebylo by to asi taková jako tradiční výrobna, aby se to tam úplně tak hodilo. Ale věřím, že vznikne spousta modifikací na další výrobny a celý tenhle ten prostě základní komplex těch výroben se nám rozšíří ještě násobně víc v modech. Je to dost pravděpodobný, protože mody toho vždycky přidávaly hrozně moc. Pak tady teda samozřejmě máme taky výrobu oleje, slunečnicový olej, řepkový olej a nebo olivový olej, který tady můžeme vyrábět. Co se vína týká, vinné révy, tak my tady můžeme z vinné révy samozřejmě vyrábět právě džus, buď,
anebo z toho můžeme vyrábět rozinky. No a k těm rozinkám, tak tady tohle je výrobna, kterou jsme, myslím si, nikde ještě vůbec neviděli. Jakože ani absolutně žádná zmínka. A to je tadyhle továrna na mysli, na cereálie. A tam právě budeme moci využívat oves. Asi jako ovesné vločky prostě, tak to tam budeme moct použít. Takže z těch se tady asi, nevím, jestli tady se jako bude dát dělat ovesná mouka, možná taky, ale primárně to budeme mít tadyhle na ovesné vločky. A zároveň tam samozřejmě použijeme právě ty rozinky. Ty rozinky tam můžeme krásně použít právě tady v rámci, když je vyrobíme právě z té vinné révy. No a zároveň se tam dá dávat taky, nebo dá využít kukuřice. A pak je tady, koukám, dokonce i med. A třeba med si myslím, že tam o tom zmínka taky nikde nebyla. Takže to je taky docela důležitá novinka, takže asi tam budeme moct mít nějaký úl a budeme tam moct potom jako z něj mít nějak teda samozřejmě med a ten tam bude moct dovážet. Akorát není tady nikde rozčleněný, takže bychom třeba měli ještě něco doplňovat jako do úlu, tak nevím, jestli to bude prostě vyrábět samostatně, nebo jestli ten med budeme kupovat, nevím, ale prostě budeme ten med moci používat sem. Takže to bude docela zajímavý. No a pak je tady taky důležitá věc a to je teda samozřejmě, že můžeme buď to z bavlny nebo z vlny tak vyrábět látky a z těch látek potom oblečení a to se mi taky mega líbí, že tady je takhle. Protože všechny ty jednotlivé věci tady fakt mají využití a je to poměrně rozsáhlý, takže to je super. A pak tady samozřejmě teda ještě můžeme třeba samozřejmě stylář a tak dále používat prostě do té bioplinky. Takže super, líbí se mi, jak je to takhle rozsáhlý, je tam opravdu hodně věcí a aby toho nebylo málo, tak ještě tady máme teda samozřejmě rozčleněný tady ty jednotlivý věci a k něm popisky, takže to je asi tak nějak jasný, co je jako co, jo, tady opravdu, že to je med, prostě to tady všechno ještě takhle rozepsaný, ale to asi, jo, tohle máslo, to jsem zapomněl zmínit, jo, to je vlastně máslo, jo, my vlastně budeme potřebovat tadyhle, mně to právě nedávalo úplně smysl tadyhle, to my totiž z mléka v tom diary budeme vyrábět máslo a z másla tak to budeme používat teda na výrobu toho dortu. Takže na dort potřebujeme máslo, vejce, cukr a jahody. Tyhle čtyři věci a ještě k tomu to je takový, že abyste, prostě když si budete v situaci, že hej, chci vyrábět dorty, tak vy si budete muset koupit slepice, abyste měli vejce, budete si muset koupit krávy, abyste měli mléko, budete si muset postavit diary, abyste tam mohli dovést to mléko a vyrobit máslo, to tam potom dovezete, budete muset pěstovat cukrovou řepu nebo cukrovou třtinu, budete si muset postavit cukrovar, tam vyrábět cukr, dovést to tam, budete si muset postavit skleník, tam pěstovat ty jahody, dovážet tam vodu a to ještě dovést do toho bakery. A to jsem zapomněl, ještě samozřejmě ještě mouka, takže ještě budete muset mít pole, kde budete pěstovat nějaký obilí, ještě si budete muset postavit samozřejmě mlýn na tu mouku a dovést tam mouku. Takže jako to jsem zapomněl ještě, takže pět věcí vlastně, nebo pět komodit na to potřebujete, pět výrobků a ty se ještě rozvětvujou dál na další věci, takže jako to bude docela mega. Ale pěkně, že to je takhle rozkreslený, kde můžete si tak hezky vidět o tom představu, co tam všechno bude. Takže super, super. A my ještě takový doplněk k dnešnímu videjku, já totiž teďka nevím, jestli třeba dneska vám ještě vyjde nějaký fact sheet, to sami uvidíte, nebo možná vyšel fact sheet před tímhle videem, to uvidíme. V každém případě, co jsem vám ještě chtěl ukázat a nějak jsme se k tomu teďka nedostali, takže přímo v Games na Farming Simulator webu, tak máte tady rozpis kompletně techniky. Není to samozřejmě ještě všechna, nejsou to ani všechny výrobci, protože tady je jedno to políčko coming soon, neznamená, že tady bude přidaný jenom jeden výrobce, ale bude jich přidáno ještě pravděpodobně hodně. A to stejně tak, když v nějaký technice, když si tady něco rozkliknu, dejme tomu třeba tady máme coming soon, tak to neznamená, že tam bude jenom jeden stroj coming soon, ale znamená to, že prostě tam bude přidáno více strojů, ale neznamená to, že je tam jedno políčko takhle coming soon, že tam bude jeden stroj přidaný, ale může jich být třeba 10 jako, to je tak pro upřesnění. V každém případě my jsme si tady některé věci samozřejmě ukazovali v rámci fact sheetu, něco třeba bylo vidět v nějakých právě těch trailerech a tak dále, ale já zkusím vypíchnout nějaký ty nejzajímavější věci, jsou tady i některé samozřejmě věci třeba ze starších farming simulátorů nebo jako z 19, tak to není úplně starší ještě, ale chápeme se. Takže tady máme třeba tu ruční sekačku, jo, pak nějaký ty závaží, které tam ještě budou nějaký další, pak nějaký ty podrýváky, secí stroje samozřejmě a pluh tady koukám taky. Jo, některý to prostě nemůže být asi úplně všechno v těch fact sheetech, protože by se to prostě, to by těch fact sheetů muselo vycházet strašně moc. Pak tady máme teda načelní nakladač samozřejmě, asi to bylo možná na mrvu. A pak tady teda máme, jo, to jsou ty disky, jasně. Pak tady máme taky secí stroj od Amazon, nesmí chybět Anderson, tak tady máme třeba některé ty vlečky z těch DLCček, i jako který nám můžeme sbírat ty balíky, já pevně doufám, že tam bude i přidaný
všechny ty prostě vychytávky z těch DLCček, hlavně z toho Quernland and Vicon, protože tam ten list na ty balíky je fakt skvělý. A na burger tady samozřejmě nesmí chybět zase, to je nutný, že jo. Po případě pak samozřejmě tady ještě nějaký ten Grassland Care. Tak to teď ani nevím, jestli to je nějaký secí stroj možná, nebo něco takového možná, teď nevím. Bailloader, jo, to je zase na balíky samozřejmě. Od Bednartu máme samozřejmě zase Subsoiler, tadyhle pěkně, ok. Pak další nějaký vlečky, všechno možný. Tohle to vypadá zajímavě, co to je. Jo, to je asi prostě vlek, do kterého můžeme asi ukládat jednotlivé ty bedny, no asi jo, prostě nákladní vlek asi za osobák zřejmě. To vypadalo jako nějaká Unimo buňka nebo něco takového, ale asi úplně ne. No a nebudeme to teď procházet úplně všechno, jenom zkusím, tenhle ten traktor tady taky máme, pěkně. Já mám pocit, že to bylo snad v 15, ty krásou, mě už to teďka splývá zpětně, ale prostě ve starším díle, to bylo v 19, to myslím oficiálně nebylo. Pak samozřejmě nějaký ty lišty, jasně, a všechno to vybaveníčko, klas. Tady máme poměrně hodně toho, té techniky, a ještě tady bude další přidaná. Můžete si to samozřejmě klidně nějak v klidu projít, když budete chtít, je to prostě na oficiálních stránkách. Já tady nebudu rozebírat fakt úplně všechno, protože si to pak budeme ukazovat ve hře určitě a hlavně je toho tady opravdu hodně. A těm ty zásadní věci, ty nejzásadnější, ty uvidíme určitě potom v těch fact sheetech samozřejmě. Jo, fendů tady taky máme hodně, tady ten samozřejmě 500 favorit, co máme v 19. A byl to náš první traktor legendární, tyjo. Řezačka Fenty tady taky koukám a bude tady taky další technika ještě přidaná. Pak tu máme John Deere a tady bude určitě ještě taky spousta vepsaná, jako protože to 100% jak říkám, ještě tu není všechno. To jako se nebojte, že bych tady těch John Deereů bylo jenom tolik. Třeba odkav, jako je tady taky vlek. Ten jsme podle mě ještě nikde neviděli. Dokonce koukám, Kron je tady zvlášť takhle jako zemědělská technika a pak je tady zvlášť Kron takhle jako návěsy. Od Q1 tady máme poměrně hodně toho už, i liz na malíky, sekačky, všechno možný. Od Lizardu tak tady máme třeba dva tyhle ty pick-upy, že tam budou se vyskytovat. Tak uvidíme, jestli tam bude ještě více do nějakého sobáku třeba. Mac kamiona, ještě tady bude evidentně nějaký další Mac, OK, tak možná nějaký novější. Mám tady je samozřejmě taháč a pak ten na dřevo plus ještě na a vlastně manově je postavený ten Jens, kde máme teda na tu dřevní štěpku, co jsme si ukazovali předtím. Massey Ferguson, tak tady má docela už silný zastoupení, jakože těch traktorů je tady fakt hodně. Takže jsou dva výrobci, jedno je McCormack a druhý je McCormick. Dobře, ok, McCormick vyrábí traktory, McCormack tady má další nějaký vybavení. Dobře. Jo, New Holland tady samozřejmě máme ten, co jsme si ukazovali třeba v tom minulém fact sheetu, nebo v tom 7 fact sheetu. Pottinger, nějaký sběráky, taky Pons, tak tady máme třeba kromě toho, co jsme si ukazovali na to dřevo, právě ten harvestor na to dřevo, tak tady máme právě ten transportní ten. A Bison, takže pěkně. Jo, a je tady třeba ten elektrický traktor, co jsme měli v Alpine Expansion. Nebo je tady rotné technika, kterou jsme měli v tom DLCčku do 19. Rudolf vleky tady máme taky. A tak dále a tak dále. Dokonce se mi líbí, že tady jsou zvlášť takhle i kola, takže my tady máme takhle od Trelleburgu třeba tady máme vyloženě takhle zvlášť ty kola ukázaný, což je cool. Tady je třeba i na cukrovou třtinu, tak je tady speciální ten vlek. A Valtra, tak tady je už jedna Gčková, ale budou taky další tady. Od Vicon tak je tady jenom jedna věc, jo, a další zase nebude, to je škoda. Ale tak třeba to bude braný jako Quernland, ty další věci. Doufám, že tam budou, protože to byly super věci v 19 v tom DLCčku. Jo, pak je tady návěs teda od Vilzna. Až tady bude nějaký další. No a pak důležitý Zetor. My jsme spekulovali totiž o tom, jestli třeba nebudou i nějaký starší Zetory. Tak přímo normálně v základu ve hře bez nějakých modů DLCček nebo nějakých dalších, jako třeba jak mají na oficiálních stránkách nějakou tu soutěž o nějaký starší Zetor, tak oficiálně ve hře máme prostě tyhle čtyři. Nebude tam žádný další, žádný starší, ale neznamená to, že v žádný podobě se tam nedostane do té hry, protože samozřejmě buď to budou mody, to je jasný, ale tak to bych úplně nebral v potaz, ale třeba je už teďka jako možno vyhrát na oficiálním Facebooku Zetoru, tak je možno vyhrát starší Zetor. Je škoda, že to neudělali normálně prostě pro všechny a že to je jenom formou soutěže, protože myslím si, že to by ocenilo mega moc lidí jako ve hře. Ale tak dejme tomu, třeba to pak nějakým způsobem bude možný získat i na tom modhubu, co bude určitě do 22, uvidíme.
ale každopádně oficiálně přímo od základu, tak tam budeme mít právě toho Majora, Proximu, Forteru a Krystala taky, takže tyhle čtyři nový Zetory. Ale jak říkám, ocenil bych nějaký starší přímo prostě oficiálně od základu ve hře. Ale předpokládám, že ten, o který je soutěž, tak prostě je taky přímo od Giants jako oficiálně, akorát prostě takhle jenom možno získat formou soutěže. No a pak tady budou i další výrobci, takže pokud tady nějaký výrobci chybí, tak jako určitě tady bude přidáno ještě dost výrobců a i právě dost modelů, minimálně u těch výrobců, kde ještě je napsaný, že něco jako přibude. Takže to je jenom taková jako ještě takový bonus, co jsme si právě neukazovali, že už jsem vám to chtěl ukázat díl, že to tady, ale nějak jsem se k tomu nedostal, protože vždycky ty fact sheety byly nabitý, tak dneska jsme to s tím trošku protáhli tohleto videjko, ale nevadí, jsme si ukázali ještě nějaký tady další věcičky. No, takže to uvidíme. A co nám všechno ještě přibude, samozřejmě si to všechno ukážeme v nějakých dalších faktčítech a tak dále, takže pokud tady nemáte ještě odběr, tak si určitě hoďte odběr, můžete hodit taky like na tohleto video, pokud se vám líbilo, samozřejmě v popisku videa najdete všechno důležité, máte tam Twitch, když je streamu, máte tam odkazy na sociální sítě, pokud se můžete přidat k YouTube členství, kde máte předběžný přístup k různým videím, teďka vám těch videí bude vycházet, myslím si, opravdu hodně, protože to chystáme docela hodně i z Farming Simulator 19, ještě spoustu videí, co jsme chtěli udělat a stihnout, než vyjde právě Farming Simulator 22, ať pak můžeme krásně hezky přejít na tu 22. No a do toho možná jste si všimli, že mám ano, už green screen zase zpátky, takže green screen je zpět. Ještě to není úplně finální, ale už teď si myslím, že to funguje hodně slušně. Tak jo, každopádně se s vámi loučím, mějte se a čau.